Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Stellaris a z nového DLC Nemesis. Tak, kobariáni jsou zpět, ano. Jak vidíte, tak jsme na streamu opět pokročili, trošku jsme tady odhalili zase nějaké nové rasy, nové říše v naší galaxii a... je to špatný, jo. Jsme na tom blbě docela dost, protože jsme uzamknutý. A to já fakt nesnáším, když jsem uzamknutý, protože to je většinou, čemu je to dost jako blbý, no. Ono vás to nutí, ono to může dopadnout dobře, no, když vychytáte ten správný moment a zautočíte na to správného nepřítele, nebo souseda, řekněme, no. Problém je, že naši sousedí jsou v podstatě silnější než my, takže to bude zajímavý. On ten začátek je vždycky takovej na prd. Mně se tady vrbí jeden cíl a tím cílem je Palirian Hive, který ovšem má overwhelming flotilu. Takže to bude velmi zajímavý. My ovšem bychom mohli ještě zkusit s těmahle Confederacy of Sildus navázat nějaký uší, že spojenectví různý tady ekonomický máme, tak bychom mohli navázat defenzní pakt, ale na to potřebujeme excellent relations. V té diplomacii taky došlo k nějakým změnám a už to není takový halabala, že frkáte jeden pakt za druhým, ale už musíte mít nějaký vztahy s těma říčema, s těma rasama. A my potřebujeme excelentní vztahy. My máme friendly vztahy, který se počítají, teďka aktuálně máme plus 300 5 vztah do plusu, jo, plus. A my potřebujeme excelentní, ty začínají na 750. sakra. Takže jo, to je výborná záležitost. A takže defenzní pak to rozhodně neuděláme. No, naším cílem by mohly být ty Paliriáni, no. To je jako opravdu jediná možnost. Já myslím, že stavím špionážní, počkej, senát tady rozhoduje o galaktickém trhu, jasně, proč ne. Hele, my nejsme nejhorší už. Diplomatický tíze. Ty vole, nejsme. Sildus. A Adixové. OK. No dobrý. Gliraňani mají ty vole víc. OK, wow. Jsou vedle nás. No a ty Ixildar, který jsou tady, to je nejsilnější a my jsme těsně vedle nich, to bude zajímavý. Já čekám na jednu nebo dvě věci v podstatě. Technologie, naval capacity, protože aktuálně máme 1920. Za 30 měsíců, 31 měsíců budeme mít plus 30, to je dalších 30 korvet, řekněme. Jenže za 7 měsíců už budeme moct stavit destroyery, takže budeme mít destroyery, to je paráda. Takže jakmile tohle bude, tak bychom teoreticky se mohli pustit do války. Pokud oni se nepustí samozřejmě dřív do války, to je všechno možný, že jo. To je všechno... Chci tady tohle stavět? Asi ne. Možná ještě jednu shipyard. Tak. To je samozřejmě všechno možný. A my tady zatím upgradeujeme naše stanice obrané. Tak. Dobrá. Koros. Ekonomicky jsme na tom relativně v pohodě. Máme tady ještě volný pracovní... někdo nám zemřel. Máme tady volný pracovní místo, tady taky. Tady 4 dokonce. Ta populace, s tou populací je to zajímavý, no. Uvidíme, jak se to dál vyvrbí do budoucna. Zatím je to opravdu takový... Víc jako... Víc si vážíte té populace, víc musíte dávat bacha na ní. Co se ekonomiky týče, produkce a budov, není to takový rychlý, nemnoží se tak rychle ta populace. Vědec Démon ve věku 88 let, náš vrchní inženýr, nám zemřel, nedokončil svoji práci na destroyerech, škoda,
bohužel bude muset jeho práci převzít někdo nový. Survey speed, to už mi teďka jedno, dáme asi propulsion tady tyhle 100. Tak, tebe tam nasadíme. Já, co jsem se ještě koukal, je na špionáž, protože to jsem úplně nepobral ještě. V rámci třeba tady máme nejdéle trvající naši síť, co jsem tady dělal. Že tady máme na zadanýho našeho náš envoy, našeho vyslance, která si tady vytvořila síť. Tohle to je šifrování relativní, tady v podstatě jakoby se nějak jako zkombinuje to, jakou vy máte silnou dešifrovací síť a oni jakou mají šifrovací síť, jo, a bla, a pak z toho vypadne, jestli jste na tom líp nebo hůř. No a tady pak vidíte ty informace, které máte o nich, nebo které můžete jako získávat. Tady vidíte, co máte za zdroje nějaký, jako lidičky z té říše, kterým přesvědčíte, aby makali pro vás, a v závislosti na tom, v jakém oboru oni makají, to vám může pomoct v různých těch misích, když je na tu misi přiřadíte, že jo. Takže to je taky docela zajímavý, ale co já nechápu je furt, proč mám na té nejjednodušší misi. Oh, Adix mandát skončil. Proto byl nejslabší. Proč mám na té nejslabší misi furt obtížnost hell, peklo? Jo, že obtížnost může být snížena přiřazením asetů s modifikátorem korespondujícím s typem operace. No dobrý, tak jako to ne. Ale... destroyery máme nový. Výbordelně, ano. Kurni, a teď co tam dáme? Railguny tam dáme. Nebo hull points přidáme. Dáme railguny. Pojďme všechno do zbraní. Já to asi... Já je asi prohodím. Dorokin půjde sem, Alatyra půjde tam. Oh, to absolutně nepomohlo. Jo, počkej, ono to bylo propulsion. Já jsem debil, okej. Okay. Myslím, že mu pomůže ta jeho skill. Já jsem si nevšiml, že oni mají stejný... Že to je stejný typ. Okej, okay, tak zpátky. Já jsem myslel, že bude lepší to i přiřadit. Nebo jeho přiřadit, protože má úroveň 6, že to pomůže, ale zdá se, že její expertíza v tomto poli je lepší než jeho celkové zkušenosti jako vědce. No dobrá, takže tak. Problém je, že já se nemůžu už rozšiřovat kam. To je prostě zabitý tady. Tady máme moduly ještě volný nebo budovy, ale já se čekám, až budu mít ty naval offices, abych mohl zvednout kapacitu. Tak. Hele. Počkej, jo, to je fleet, jo. Postavím ještě jednu korvetu. Hele, počkej, destroyera můžeme vlastně. Ship designer, destroyer, dáme teda novej, destroyer, dáme SM, sadomaso a sado. Tak, co chceme dělat? Blue lasery, počkej, co chceme, štíty ničit, nebo armor. System reconnaissance completed. Zničili rivalství? Zrušili rivalství teda? Zajímavý. Palirianí. My budeme mít hodně silný, nebo my budeme mít ty railguny, takže... to dáme takhle. Dáme to takhle, to znamená lasery budou ve většině, ale pak budeme mít a railguny místo coilgunů, takže budou silnější o něco. Tady nic myslím, že nemáme. Co tady máte? Tracking, ship fire rate, to je lepší.
Tracking? Co dělá tracking vůbec? Co dělá tracking? Dá se to nějak... Nedá se to nějak přečíst. Vůbec nevím, co dělá tracking po 400 hodinách hraní téhle hry. Dobrá, takže to je Destroyer. Zajímavá krabice od bot. Okej, okay, no. Mě by se líbilo, kdyby vydali prostě nějaký DLCčko. Třeba jenom jako kosmetický za pár euro. Proč ne? My jsme si na to zvykli, že jo? Lidi nás můžou odrbávat za kraviny kosmetický, ale... který by přidávalo... designy lodí. A vím, ono se to dá dělat modama, ale mody vám nahradí existující lodě, že jo? Já chci přidat další, já chci mít teď jich tam co 9, 10, možná 11 už. Tak chci mít... jich víc, že jo? A ne nahrazovat ty stávající. I když možná nějaký stávající bych asi nahradil, ale... který jsou hnusný. Počkej, co udělalo auto? Auto dal jenom jeden laser. Jenom jeden laser dal. Co budete pro... prostřílet... než se prostřílíte... když se prostřílíte laserama, nebo teda armorem. To je otázka, ze začátku asi jako vyloženě opravdu záleží i proti komu bojujete, že jo? Garantuju nezávislost. Okej. Okay. Já doufám, že Palerianům nikdo nebude garantovat nezávislost. Porušili Paleriani neagresivní pakt. Já je potřebuji zničit, co nejdřív, na ně zaútočit. Hiranská republika, pak Broken, ok. Co to bylo? Education campaign, to využijeme, pak máme nějaký nový už. Recyklační campaign, na to asi dlabu zatím. Máme trošku influence, takže bychom mohli něco... Máme jeden envoy, chceme ho využít na něco? Budu já v té palirianský... Mám tady špionáž, já tady budu nějakou špionáž. Ale zatím je to slabota. Je furt hell. A já nezbírám už infiltration level. Proč? Tohle jsem úplně nepochopil. Tohle z tu jejich špionáž. Ale já to zkusím, uvidíme na ně. Páč, obtížnost je peklo teda, ale což. Ale oni jsou stejně nepřátelský. Já jsem to nechtěl zkoušet na ně, protože ty máme relativně přátelský. Zkusíme to na ně, ty jsou nepřátelští. Počkej, možná recyklační kampaň uděláme, protože ono se teďka zresetuje. Ne, dobrý, máme furt plus 6, ok. Tak, jak jsme na tom s těma budovama? Hele, tady už nám došly pracovní místa, takže... by to chtělo... Počkejte, odstraníte nějaký tyhle ty prvky. Z planety prvé. A... Dobrá, uvidíme, co to udělá. Tady máme jedno pracovní místo. Máme docela jako... Alois není špatný úplně. Asi dáme další industriální distrikt. Bych to tak viděl. Jasně, díky. To nám zvedlo krásně. Ty. Naval capacity? Co znamená, že tady začneme stavět... Destroyer. Můžeme dva zároveň, protože tady máme dvě loděnice. Paráda. Tak tohle je naše jediná přístupová hranice s Palirianama, takže jak to tady základna 826, naše síla je aktuálně asi 1000 flotila, takže to budeme muset zesílit hodně. Flot? OK. Dobrá. Tak, spousta našich vědců, lodí a takovýchhle nesmyslů se nudí. Science Division report success. Fyzika hotová, štíty potřebujeme vylepšit, tak nutně akutně teďka. A... spousta našich věců se nudí, no. Můžete asistovat s tím výzkumem, ale ono asistovat s výzkumem jde, pokud je tam nějaký výzkup, že jo, nutý.
planetě a tam žádný výzkum neprobíhá, takže to je v podstatě jako jedno, ne? Možná bychom tam mohli dát nějaký research labs, abychom je měli. Hele, špionáž, co se stalo? Okay. Jo, dokončili to a poslali nějaký ten. OK, získali jsme Intel 5 a snížilo se Infiltration o 5. OK, Infiltration je v podstatě ta měna, za kterou... Pokračuje to dál, nebo jak to funguje? Já se nechci koukat na žádný YouTube návody mimochodem, jako jak to funguje a tohle vysvětlit, tam to si musí jít sám, to je součást jako té hry, že na to musíte přijít. Mě nebaví, si jak teďka v dnešní době fungují hry ve stylu, že ještě než ta hra vyjde, tak už existují podrobné návody na internetu o tom, jak to hrát. Co se stalo s tím, že prostě tu hru budu hrát a přijdu na to sám? Co se s tím stalo? Zmizelo. To je jak třeba ve World of Warcraft, že jo, teďka už, když vyjde nový datadisk nebo nějaký patch nebo něco, tak jsou vytížený data ze všech možných zdrojů a týdny dopředu jsou plný různý stránky informací a návodů a přehledů a údajů a všeho možného o tom, co tam bude. A jak co dělat ideálně, perfektně a nejlíp. Ah! Co se stalo s tím, si to prostě projít sám. Jsme teda zaplatili nějaký infiltration. Můžeme mít až 50. Co to ovlivňuje? Infiltration level increases, it takes your operation longer to further expand and spine. Jo, jak infiltration level stoupá. OK, no ale mě to dosáhlo maxima, jak zvednu to maximum. Maximum infiltration level 50. Empire plus 10, minus relative encryption. OK. Občas u některých her bohužel jako nemáte na výběr, že jo, než se podívat na nějaký návody. To prostě hold tak jako je. Ale já jsem prostě tak tvrdohlavej a zatvrzelej, že prostě pokud to jde se nekoukat, tak se koukat nechci. Ach jo, já za to nemůžu. Jsem moc velký boomer. Minus habitability. To nám asi neublíží úplně. Co máme dělat? Jako, ono to asi jedno, jestli budu hlasovat pro nebo proti. Jako tohle co. Jo. Jaký smysl má ta galaktická komunita v rámci singleplayeru? Nula. Nic. Jediný to, že se odhlasujou nějaký bonusy. Ty bonusy se za celou tu hru, za těch 200, 300 let, dobře, technicky za to do roku 2500, odhlasujou stejně všechny. Takže v podstatě záleží jenom, v jakém pořadí se odhlasujou. A rozhodně do nějaký počáteční hry, pokud vyloženě nehrajete na diplomatickou tíhu, abyste měli co nejvyšší a mohli ovlivňovat tak dění v Senátu, tak stejně to neovlivníte, protože vidíte, že jsme byli sami a bylo nějaký 4,5 tisíce nebo 4200 plus. Takže i kdybych hlasoval proti, jakože to nechci, tak mám smůlu. A i kdybych měl nejvíc, což má tenhle ten 1000, tak mám, nebo tenhle, tak mám smůlu, protože sám nic nezmůžu, že jo. A nemám jak úplně přesvědčit ostatní, aby hlasovali se mnou. Můžu s nima jednat, můžu udělat offer a můžu po nich chtít favor, že jo. Ale upřímně jsem to ještě neskoušel. Schválně, jak moc, nejlepší vztahy máme s těma, len s těma. S těma máme nejlepší vztahy. Když budeme chtít po nich favor, co všechno jim budeme muset dát, aby mi dali favor? Máme nejvíc minerálů. To je tak hrozný, 250 minerálů za jednu favor. Teď otázka, když to uděláme. A 235? 238, OK. Když to uděláme, co zmůže jedna favor v rámci galaktického tohodle? Call in favor. Můžeme, vlastně my se dáme do tohohle, že jo? Jo, já můžu hlasovat jednou za 120 dní, OK. My se dáme do tohohle, pak zavoláme favor a oni budou hlasovat pro mě. Teď já nevím upřímně, jestli budou jako opravdu hlasovat, anebo nebudou hlasovat.
Je teda opravdu možný to nějak tímhle způsobem ovlivnit. Ovšem, schválně, s těmahle máme druhý nejlepší vztah. Offer, trade deal, favor, ty vypadá, že jsou v pohodě. Za stovku. Jsou nějaký děvky prodejný tohle. Za 45 reálů. Nepočkej, já nemám zvolený to jedna, okej. Okay. 290 minerálů. OK, to není špatný. By teoreticky šlo. Máte dva. OK, mám dva. Mám dva na své straně, což je... Máme 500. Oni mají 1000, řekněme, takže to je 1500. Takže když tohle to bude 4200, máme 1500 plus tihlensti. Myslím, že, tak to je dalších, já nevím, řekneme 500, tak máme cca 2000 a proti nějakých 3000, já nevím, 700. Tak stejně potřebuji ještě přesvědčit tak dva aspoň. Měli tři. Takže když přesvědčíme další třeba tady ten Nhar. Skválný offer trade deal, favor, za tady zkouším teďka kraviny, které absolutně nesouvisí s tím, co chci dělat, že? Koukám, to je minus 10, tak to je taky slušný, můžeme taky přesvědčit. A teď je otázka teda, jestli... stačí jeden favor na to, je jako přesvědčit, hlasujte pro nás, anebo potřebujeme jich víc. Jestli to je jeden, tak je to docela jako... easy. A okej, ty jsou v míru teďka. Palirian, Hive a Sildus. Okej, já myslím, že už byli dávno, oni spolu válčili. A ta válka nějak jako... Naval capacity, výbordelně. Tady se nám to hezky rozjelo. Ok, habitability máme schovaný, to je fajn. Overall trading, to je dobrý. Administrativní kapacita. Fleet supremacy, co to je edict? Co to dělá? Ship starting, ship upkeep, plus 10%. Administrativní kapacitu tam nasadíme. 104 měsíců, myšáček. Jesus. Inbound message traffic. Defenzní pakt od Sildusu. Yes, okay. Complete. Ano, děkuju. Vrhneme se pak na ty Paliriany. Tak. Oh, fuck no, toho jsem se bál. Paliriani a Nhar mají defenzní pakt. To jsou, Nhar jsou tady tělenci a ty jsou docela silný. To je docela jako overwhelming a všechno mají superior. Takže jep. Jako my máme s nima, nemáme jako blbý vztahy, my s nima máme docela dobrý vztahy s Nhárama. Ježišmarja, nám to tady nějak pochcípalo. A je, Paliriani už klejmujou naše systémy. Okej, Pojďme jim naklejmovat taky. Tak, tohle je diplomatická roztržka tady. Dobrá, my si dáme Galactic Ambition, což nám sníží cenu nebo údržbu těch stanic o 20%, to je paráda. A to nám otevře perk, což je taky paráda. A tady by měl být schovaný perk ten novej na to... na tu krizi, ne? Že jste krizí. On by se měl odemknout při dvou, tady, Become Crisis, to je to nový. Two other Ascension perks. All must be false. Oh! OK. Takže nesmíte být xenofilní. Fanatic xenofil, pacifist, fanatic pacifist a rogue servitor. Jo, to je civic, OK, jsem si říkal, co to je. To je civic. Dobrá, co si vybereme za první perk? První perk je docela fajn. Protože ze začátku to hodně nějakým způsobem vám pomůže. Spousta jich je tady šajze, ale no, nejdůležitější, jako nejlepší je asi tohle. Technological Ascendancy, to je 10% k výzkumu a větší šance na vzácné technologie. Jako tohle je taky dobrý, ale asi půjdeme do tohohle.
To je jasný. Takže tak, někdo nám zemřel, vědec Myšáček, proto mu to tak nešlo, protože už byl starý chudák. A biology bychom mohli dát, co? Biologii. Sebakira, vědkyně. Tak. Tak to mě trošku naštvalo. Ten pakt. Já jsem doufal, že nevstoupí s někým, že budou mít se všema blbý vztahy, ale evidentně to tak není. Ježiš, mi tam vadí těch 19 korvet, já potřebuji jednu korvetu vyrobit. Jednu korvetu musím vyrobit, aby jich bylo sudý číslo. To lichý mě tam vyloženě drásá úplně. Úplně mě to tam vytáčí. Dobrá, tohle postavíme, jak jsou na tom naše planety. Tady máme volný pracovní místo, tady máme laborku. Co máte pro nás? Jeden destroyer za 200 minerálů, ty vole, to sem. Kam jste to dali? Tady. Co to je zač? 3, 3, to je hezký. 3, 3 a má to dvojkovej kanón karavanskej. 56, 176 damage, wow. A to je L-kovej, kolik to má? Ježiš, na to všechno chcípá. Jak je člověk zvyklej, jak jsem byl zvyklej teďka z té poslední série, že jsme nesmrtelní, tak to všechno chcípá strašně rychle. Tohle je cooldown 5, 6 vteřin skoro, ok. Proč ne? Přesuneme se sem. Tak, jak jsme na tom tady teda? Espionáž. My máme Authority Ethics Capital Location. Co je dobrý je, že třeba v Military Intelu, mě vadilo, že třeba nevíte nějaký... detailnější údaje, ale víte relativně jako detailnější údaje, třeba v tom vojenském, v té vojenské rozvědce, co tady máme, vidíme jako jejich kasus belly, ok, blablabla, relativní sílu flotily, to je furt stejný, jako to bývalo, to jsem doufal, že by mohlo být přesnější ve stylu třeba Hearts of Iron, že tam máte napsáno, nepřítel má, já nevím, 30 až 50 divizí, ok, tak tady by mohlo být, nepřítel má tolik a tolik bitevních lodí, tolik a tolik destroyerů a tak dále, jo, prostě jako detailnější informace, tady máte relativní sílu, možná pak mám, tak když máte úplně plný intel, nevím. Ale máte třeba pozici těch Starbase, těch stanic vesmírných. To jste dřív měli automaticky, teď to musíte odhalit. To, že to už nemáte, to je jak kdyby přidali, to je jak kdyby přidali do hry mechaniku Fog of War. jak je ve starých, nebo ve starých, no v RTSkách prostě. Mechanika Fog of War, že prostě dokud to neodhalíte, tak to nevidíte a dokud tam prostě zase nejdete, tak to taky nevidíte, že jo. Tak tady jako dokud to neodhalíte špionáži, tak to nevidíte, že jo. Nevidíte nic v podstatě. Dřív jste viděli všechno, jste se seznámili a najednou víte o nich úplně kompletně všechno. To bylo doteď prostě ve Stellaris. Teď ne. Teď pomocí Intelu zjišťujete třeba pozici jejich těch vesmírných základen a co je zajímavý, i pozici flotil. To je dobrý. To dává smysl. Když máte nějaký agenty, že jo, špiony, prostě různě. Různě v jejich říši, tak je logický, že budete vědět, kde se nachází jejich flotily. Vám budou dávat informace. Dobrá, tady bych chtěl taky postavit Starbase asi brzo, nejspíš. Tak, tady se nám postavila tahlensta, takže já tady postavím District. A nejspíš tady prdneme. Genovou kliniku, já furt co tam dám, jasně, že genovou kliniku. Tak, jasně. New sit rep. Počkej, tam potřebujeme konstrukční loď. Vyzkoumej. Tady už máme jedno nezaměstnaného. OK, co s tebou? Jídlo bychom potřebovali. Já tady mám málo už volných distriktů, já se nechci zaplácovat jídlem.
Jídlo je takový pro mě strašně nedůležitý. Jako surovina, strašně nedůležitá v Stellaris. Je to surovina, kterou můžu relativně snadno koupit. Je to levná surovina. Takže pro mě to jako něco, co nějak úplně vyloženě se mi nechce příliš udržovat nějakým velkým plusu. Když to tam je, proč ne? Trošku ty vědecký lodě tady. Když to bude v plusu, proč ne? Ale zbytečně se jako nebudu přemáhat, jo. Dobrá, no. Já nemám úplně moc co... rivalitu, jasně, zase, ok, proč ne, nevadí. Nepřátelští jsou. Když to zkusím udělat znova, nevím, uvidíme, zkusíme. Já bych docela rád, kdyby mi někdo garantoval nezávislost. Special project complete. Co jsme získali? Standardized destroy patterns, ok, nic moc. Kdyby mi někdo vyhlásil tu... Kdyby mi někdo vyhlásil garantování nezávislosti, protože jakmile by mi Palirieni vyhlásili válku, oni by mi přišli pomoct, ty, kteří by mi garantovali nezávislost. Co se stalo? Shit. OK, odhalili v podstatě nějakou naši aktivitu špionskou a zachytili je tady místní Hunter Seeker drones, naše agenty. Jako ta mise není úplně ještě v ohrožení, ale Mikaba potřebuje rychlou asistenci. Musíme věřit diplomaci, co to znamená? Event, diplomatic solution happens in 4 days. OK, diplomatic solution. A tady vyhlasují proti. Jako habitability mě tak zase netrápí, já to mám ještě v tom techu plus 5, takže to já to vykompenzuju. A worker resources plus 2,5, to není špatný. Diplomatic solution. Please smooth over. Jasně, vyřešili to. Jo, to bylo nedorozumění, Palirianí. Pardon, hele, to bylo nějaký... bylo nedorozumění. Private Palirian sees our excuses for the... jasně. Pravděpodobně v soukromí. Nám nevěří Palirianí a myslí si, že jim lžeme. Ale navenek... navenek je to v pohodě. OK, cool. Takže ta mise jako selhala? Nebo... pokračuje, ok. Já to furt úplně ne to, tady jsou hody kostkou, klasika paradoxovská, ale... co musím udělat? Difficulty 5, hell. Skill bonus, nic. The skill bonus will increase the likelihood of getting successful information at the end of an operation phase, ok. Insight, 3. Přijde jako, jestli teda nemám něco dělat ještě extra, nebo... Face result, co to je? Failure, progress. Result. Oh, ok. A hází se jakou, jako, to je, co to je za kostku? Pravděpodobně 14 stěna. Ne, dva, nebo 20, to není 20, 20 je jiná. Co to je za kostku, 15? Protože tady je... výsledek je 5 a méně, ale pak je výsledek třeba 14 a více, tak 14 stěna, 15 stěna, já nevím, kolika to jsou všechno kostky. Já jsem měl 3 stěnou kostku dokonce, to se blbě házelo.
No to byla čtyřstěna, ne, to byla čtyřstěna, třístěna, to je blbost, co? To by byla divná kostka. Čtyřstěna, myslím, že. Takže selhání je výsledek 5 a méně. Progres je výsledek 6 až 10. A progres je výsledek 11 až 3. 13. OK, a tady je 14. Jsem hodil 8, což je progres, takže mi to přidalo jeden insight, takže ze 4 na 5 jsme postoupili. A jak dlouho to trvá, ta mise vůbec? Jo, to byl další progres, OK. Science Division reports a new breakthrough. Štíty, super. Potřebujeme nový reaktor, myslím, že ne, teď jsme udělali ten lepší, ten nám chvilku i stačí. Research Station Output. Počkej, ale jaký station? To jsou ty vesmírné stationy, ne? Potřebuju to? Přemýšlím ty UV lasery tam hodit. A jo, proč ne? Třeba podpořit trošku vědu, já myslím, že vědecky jsme opět zaostalí. Já vždycky v úvodních fázích těch her já zaostávám. Trojku jsme hodili, což byl failure. Čtrnáct, to byl velký postup. Jsme přidali dva. No a počkej, a co já teda jako potřebuju, čeho já potřebuju dosáhnout? Breakthrough chance. 10%. 20%, OK. Je dlouho to jako pojede, ta mise. Stage one. 30%, wow, nějak nám to jde, hele, nějak nám to jde. A koukám, že video má zase nesmírně 37 minut do prčic. Si musím nechat na streamy tohle. Wow, 40%, ok, ještě počkáme na tuhle, na tenhle event, tohle spojíme, tyhle flotily, nespojíme, protože už nemůžu, protože už mám 30, ok, výborně. Takže můžeme založit druhou flotilu mimochodem. Destroyer, další dva destroyery mi tady stavte. Tady už máme postaveno, výbordelně, tady se staví. Tady potřebujeme novej, nepotřebujeme, tady postavíme, vyupgradujeme tu budovu, to nám to by nám mělo odemknout další slot, ne? Úplně nevím, jakoby... Building slot, jeden. Building slot, jo, za každý je jeden building slot. Ah, OK. Operation finished. Dobrá, jsme dokončili teda. A získali jsme 5 intel. Dobrá. A to znamená? Získali 5 intel. To postupně snižuje current intel. Já můžu mít maximálně 45 intel, víc mít nemůžu. Kde vidím tohle? Intel can be increased by improving trust spy networks infiltration. Jako je vidět, že ta mechanika je dost jako do hloubky jde, to ty špionáže, ale zatím čistě jakoby mého tady jenom jako hraní mi to přijde relativně neprůhledný. Co všechno, kde máme za jako za informace, co jsme odhalili u nich? Máme já někde jako špionáž, to je tady. Tak, máme available casus belli, relative power, rivalita, federation names, opinion breakdown, diplomatic packs. OK. Takže v podstatě všechny ty věci, co vy jste znali dřív před tímhle patchem, co jste jako vždycky měli jako dostupný ty informace, jako pakty a tady jméno federace, které jsou součástí a názory a rivality a tyhle ty věci, které prostě jste viděli. Nemuseli jste pro to nic dělat. Tak teďka v současnosti je nevidíte. Nevíte o nich. Musíte je odhalit pomocí Intelu.
OK, takže jako víceméně jako v podstatě žádný nový informace se nedozvídáme oproti tomu, co jsme dřív znávali třeba jako z předchozích sérií hraní. Zajímavé. Zajímavé. Tady ještě nemůžu, co, to musím vyzkoumat prvé. Dobrá, helejte se, já to nebudu prodlužovat zbytečně, protože už tak jsem se koukl, tyjo, před chvilkou bylo 30 minut a teď už je zase 4, what the fuck to letí, 40 minut. Pak se divím, že to nemá žádnou sledovanost, tahle série. My se uvidíme na streamu v sobotu, zase nějak před 8 to začne. Takže to budeme pokračovat, pravděpodobně půjdeme do války tady s Palirianama. Uvidíme, jak to půjde. Já teď bude na prtým vyhlásit válku. Já potřebuji, aby oni vyhlásili válku mě, že jo? Protože oni mají defenzní pakt, takže když oni vyhlásí válku mě, tak tím nepřijdou na pomoc. To je ideální stav. Když to naopak, když já vyhlásím válku jim, tak jim přijdou na pomoc. Takže to zkusíme zahrát takhle diplomaticky, musíme to diplomaticky. Jo, ale pro dnešek je to všechno, vám děkuji za pozornost, díky, že sledovali tohle video. Sobota nějak těsně před 8 na streamu, na Twitchi, twitch.tv/doktorz_. Děkuji vám ještě jednou, mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, prosím, nebo napište komentář a to je vše, mějte se, čau. We'll be right back.